Odkud pocházíme? Kdo jsme? A kam směřujeme? Odpověď na tyto otázky se lidstvo snaží najít od té doby, co bylo schopné si je položit, a to pomocí poznatků z mnoha různých oborů. Jak humanitních a společenských, tak přírodních. O zodpovězení otázky původu člověka a rekonstrukci jeho cesty světem od počátku až do současnosti se vědci na Ústavu archeologie a muzeologie Filozofické fakulty Masarykovy univerzity snaží již od jeho založení v roce 1930. V posledních letech se ale objevil nový zdroj informací o naší minulosti. Tyto informace může nést kromě artefaktů, písemných pramenů a pozůstatků starobylých staveb i molekula DNA. Vítám vás v laboratoři archeogenetiky, kde využíváme nejmodernější molekulárně biologické metody k tomu, abychom zachytili genetickou informaci, která se předává z generace na generaci. Ta nám může pomoci například zrekonstruovat podobu historických populačních pohybů, změny ve velikosti populací a společně s archeologickými poznatky poodkrýt zákonitosti a nejrůznější zvyky týkající se sociální struktury v minulosti. Naší laboratoří projde za rok více než 2000 starobylých vzorků z různých koutů Evropy. Většina z nich jsou části spánkové kosti, konkrétně kosti skalní, která je nejtvrdší kostí v lidském těle. To je také důvodem, proč se v ní starobylá DNA často zachovává a proč je tato kost v centru zájmu vědců, kteří se snaží vybrat nejlepší vzorky pro získání co nejkvalitnější DNA. Vhodných zdrojů starobylé DNA je však více. Zajímavé informace o patogenech, se kterými se daný člověk potýkal v okamžiku smrti, mohou přinést zuby. Získané poznatky mohou odhalit příčiny epidemií, které nepochybně ovlivňovaly společnost v minulosti, ale mohou také pomoci zrekonstruovat evoluční historii týkající se bakterií a virů. Porozumění vývojovým procesům těchto patogenů je klíčem k porozumění nemocem, které způsobují, a přináší nové možnosti, jak je léčit. U laboratorní části ale výzkum starobylé DNA nekončí. Sekvenace genomu každého jedince generuje takový objem dat, který je možné zpracovávat pouze na superpočítačích. Časově náročná je také následná analýza dat a jejich kontextualizace. Tato část zahrnuje velmi blízkou interdisciplinární spolupráci molekulárních biologů, bioinformatiků, archeologů a historiků, kteří společně dokáží interpretovat výsledky, které analýza starobylé DNA přináší. Díky znalosti sekvence DNA mohou dnes vědci zabývající se minulostí poprvé najít odpovědi na otázky, o kterých se dříve jen spekulovalo. Analýza celých pohřebišť může určit, odkud populace pocházela a jakým způsobem se v ní předávala moc. Může ale odhalit i příbuzenské vztahy dávno zemřelých lidí nebo dokonce vybudovat jejich několika generační rodokmeny. Analýza těchto vztahů nám o něco přiblíží obrázek dávných společností, kdo tito lidé z minulosti byli, jak žili a jak moc odlišní byli od nás v přítomnosti.